Apple nám tento týden představil své nové generace operačních systémů pro iPhone, iPad, MacBook a tak dále na tradiční vývojářské konferenci WWDC. No já jsem nelenil a většinu z nich už i nainstaloval v jejich beta verzích. Jestli jste neměli čas dívat se na 2hodinový stream, dnešní video vám nejen shrne zásadní novinky, které potřebujete vidět, abyste zůstali v obraze, ale také po jednom dni používání ukáže to, na co jsem už v průběhu prvních dojmů narazil. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Pokud se v tuto chvíli podivujete, že nový operační systém vám váš telefon či jiné Apple zařízení nenabízí k aktualizaci, neplašte. V pondělí se nový operační systém představil pro vývojáře, to znamená pro ty, kdo pro tento systém dál tvoří své aplikace a pokud nemáte vývojářský účet, takovou aktualizaci ve svém zařízení neuvidíte. Účet si sice zřídit můžete, menu navíc aktivovat, ale úplně to nedoporučuji. Jde totiž o první verzi, v které může být ještě velká spousta bugů. Třeba namátkou na mé klávesnici na iPadu chybí písmenko K, což patří k těm úsměvnějším chybám. U těch horších by se klidně mohlo stát, že vaše zařízení najednou nevydrží nabité, nebude mít tak dobrý signál, někdo se vám třeba nedovolá a tak dále. Zkrátka jde o testovací verzi, která není určena pro širokou veřejnost, to zná určitě oprav i dalších úprav a tak je potřeba to brát. Poslední důležité upozornění, že pokud i tak budete instalovat na 100%, si udělejte zálohu do počítače. Zdůrazňuji jako každý rok do počítače, ne na iCloud a před samotnou aktualizací, ne až po ní. Je to jediná možnost, jak se potom vrátit na předchozí operační systém, pokud vám beta verze budou dělat chyby. Každý rok to říkám a každý rok mi někdo píše, jak se vrátí zpět, když přece má zálohu v iCloudu. Má, ale z nové verze a ta samozřejmě není zpětně kompatibilní. A když už jsme u nových verzí, konečně Apple udělal pořádek v jejich číslování. Není divu, protože u pár zařízení se to dá ještě zapamatovat, ale když máte telefon, hodinky, tablet, sluchátka, VR brýle a tak dále a u každého zařízení je jiné číslování, protože se první generace představila v jinou dobu, je to prostě na palici. Místo iOS 19, iPadOS 19, tvOS 19, macOS 16, watchOS 12 a tak dále máme teď nově a jednoduše u všech nových generací verzi 26. Proč? Protože je to software, který má spadat do modelového roku, kde se v největší míře bude používat. No a protože finální a oficiální verze se uvolní na podzim, budete samozřejmě v drtivé většině případů používat tento software maximálně jen čtvrt roku letos, ale do příštího podzimu až celý ten právě následující rok 2026. Proto ono 26. Taková teoretická inspirace Samsungem, kterému to ovšem funguje jenom u S-kové řady a u Ačka bude za 4 roky muset řešit co dál. Každopádně teď už k novinkám, kde Apple použil už léta prověřenou taktiku. Na první pohled nás zahltit tunou informací, abychom si tak nějak nevšimli toho, že jednak se v zásadě kromě designu nic moc nepředstavilo a také, aby zametl pod koberec, tak trošičku loňské fiasko. To nás totiž lákalo na funkce Apple Intelligence, které ani po roce všechny ještě zdaleka nefungují. No a letos o AI jsme se toho dozvěděli vlastně pramálo a pokud by Apple nahradil svou skumírající Siri plnohodnotnou integrací ChatGPT, ve finále by udělal nejlíp a dohnal nebo i předehnal by současnou konkurenci. Celý loňský fail vlastně Apple rychle přešel jednou větou, že celý velký Siri upgrade na požadovanou vysokou úroveň dle standardu Apple trvá trošičku déle než předpokládali a že další informace nám přinesou v průběhu roku. Mám pocit, že slovo Siri zaznělo celé konferenci asi tak 2krát. Tou hlavní změnou je tak kompletní změna designu s názvem Liquid Glass, neboli v překladu tekuté sklo. To se protíná vlastně vším, co v systému vidíte. Tlačítka, ikony, boxíky a další, kde je to jen trošičku možné. Jde vlastně o hodně průhlednou vrstvu nad nějakou tou další, typicky třeba nad pozadím. Na první pohled to vypadá krásně, ale na ten druhý už je to trošičku horší a troufám si říct, že do vydání ostré verze v září s tím bude Apple ještě hodně experimentovat. Problém totiž je, že ne všude to funguje hezky a někde to působí dost rušivým a nepřehledným dojmem. Po případě se mi často stávalo, že některé prvky jsou jenom hodně obtížně čitelné.
Bílá na rozostřené bílé průhledné nikdy zásadní kontrast nedodá. A když se to zase málo rozostří, podívejte se třeba tady na moje ovládací centrum, kde díky moc velké průhlednosti jsou najednou ovládací prvky strašně moc slité s pozadím. To znamená, že do toho, co máte ovládat, se vám až moc plete vrstva pod tím. Skoro si říkám, že na to, jak ohromně bohatá a vyvinutá společnost Apple je, že vůbec takové prostředí projde skrz ty nejlépe placené vývojáře na světě a pustí se i do samotné beta verze v tomto stavu. Holt je vidět, že perfekcionalismus Steva Jobse se s Timem Cookem každý rok vytrácí víc a víc. Kromě toho jsou tu ale zase jiné prvky, které se mi vyloženě líbí. Třeba hodiny, které se umí skrýt za předmět na fotce, nebo se rozšířit podle toho, aby zaplnili místo nad objektem. Ikony si teď můžete v rámci Liquid režimu nastavit také, a to buď v tmavém, světlém, anebo automatickém provedení. Zbavit se můžete mimo jiné i názvu aplikací a o tento řádek ikony zase rozšířit. Vlastně dost podobnou funkci má třeba i Nothing Phone, ale musím říct, že těmto univerzálním ikonkám, kdy se všechno slije sice do jednolitého feng shui provedení, ale méně intuitivního, jsem osobně nikdy nepřišel na chuť ani tam a ani tady. Začal to tuším v loni nebo předloni u naladění ikon do jednoho odstínu a teď se přidal ten ještě navíc Liquid. Nepoužíval jsem to ani v loni a nejspíš to nebudu používat ani dneska. Naopak hodně se mi líbí nové animace. Neřeším teď občasné škubání, opravdu jde o první betu, ale spíš jejich nápadité provedení. Podívejte se třeba, jak hezky se vám na obrazovce vysypou a pak srovnají ikony po odemčení telefonu. Nevím, jestli se pak celková animace ještě neskrátí nebo nezrychlí, protože po pár odemčeních přijdete na to, že musíte prostě čekat s použitím telefonu, než animace doběhne, ale hezké to určitě je. Teď už ale k jednotlivým aplikacím, kdy asi nejčastěji používaná je fotoaparát. Tady směrem ke zjednodušení ovládacích prvků. Po jejím spuštění se smrknou opět animací ovládací prvky na dva nejpoužívanější režimy, fotky a video. To asi, aby vám naznačili, že tam jsou i další režimy, na které normálně můžete přejet swipem, jak jste samozřejmě takhle zvyklí. Skvělé je, že u režimu focení vidíte kromě formátu, do kterého fotíte, i rozlišení fotky a nebo potom u videa zase snímkovací frekvenci, pochopitelně bez nutnosti složitého přepínání a chození do nastavení. Swipem nahoru si pak můžete upravit další funkce, kam se schovalo i nastavení pro jednotlivé styly představené v loni. Zajímavé je, že některé z funkcí jako noční režim, blesk nebo onen widget pro nastavení se ještě duplikují tady nahoře skrz tlačítka ve vrchní části obrazovky samozřejmě. Zjevně jde o vytažení těch nejpoužívanějších funkcí, abyste k ním nemuseli přistupovat právě navíc přes tento swipe. Přepracovala se pak aplikace pro telefonování, kde oblíbené kontakty se z dolního samostatného tlačítka přestěhovaly do karet v rámci uskutečněných hovorů. Jestli je to fajn nebo ne, ukáže čas. Jedno jisté je, vejde se jich tam 7 a zbytek je potom na další rozkliknutí. Pokud jste zvyklí, že nejčastěji volané kontakty jste měli v oblíbených jako poslední, to znamená klik na oblíbené a pak o centimetr nahoru na ten kontakt, máte smůlu. Teď si musíte takový kontakt dát opravdu na první místo, aby se vám zobrazil jako karta a nebyl někde skrytý pod ostatními. Nutno ale říct, že si můžete ponechat původní rozložení aplikace skrz tady tohleto tlačítko. Zjevně si asi Apple není úplně tak novou funkčností dostatečně jistý. Jinak Hold for Me a Call Screening z Pixelů asi nejspíš u nás stejně jako na Androidu fungovat nebude. Alespoň i když jsem funkci aktivoval a zkoušel volat z neznámého čísla, tak se funkce nespustila. Fajn aspoň je, že konečně dokáže telefon lustrovat databáze a zobrazí vám informace o volajícím, i když ji nemáte uložený v seznamu. FaceTime má také nový layout a trošičku nešikovné, že pod stejným tlačítkem, kde se v kontaktech skrývá změna layoutu, se tady naopak mění filtry a layout změnit nejde. Ve zprávách můžete udělat dotazník, měnit pozadí celé konverzace a integroval se živý překladač. Bohužel bez češtiny. Další drobné úpravy potom přineslo vytváření vlastních emoji díky kombinaci Image Playground a Genmoji. Vylepšily se zkratky o nové příkazy a umělá inteligence by měla lépe grupovat zprávy v oznámeních. Tohle je ale ještě hodně brzo na pokrytí všech zkušeností, proto ideálně dejte odběr kanálu a já vám přinesu ještě samostatné video o iOS 26 po trošičku delší době používání. Mnohem více funkčních změn přináší iPadOS a to hlavně pro práci s okny. Víte,
iPad byl vždycky pro mě tak trošičku těžko uchopitelné zařízení a to mám jak iPad mini, tak velké i malé Pročko. Těžko uchopitelné hlavně z pohledu toho, že počítač nenahradí, takže na pracovní cesty stejně vždycky tahám radši MacBook a nejradši je používám jako náhledový displej k foťáku, editaci fotek v Lightroomu nebo na dlouhé cesty letadlem pro sledování filmů, takže ve finále třeba ten iPad tahám stejně taky. A každopádně je to škoda, protože výkon počítače, hlavně s novými Apple čipy, je v iPadu Pro víc než naddimenzovaný. Každopádně to, proč to říkám, je fakt, že letos se s novým iPad OS tahle zařízení zase trošičku víc posunula směrem k MacBookům. A to hlavně při práci s okny. Liquid Design se pochopitelně promítl i tam a znova ji popisovat nebudu, ale nejvíc mě zaujala opravdu ona práce s okny. Třeba tady na iPadu mini jste nebyli schopni dát do split screenu víc jak 2 okna a teď můžete v rámci multitaskingu používat až 4. Vlastně vůbec celý iPad OS se hodně opravdu přiblížil Mac OS, kdy u každého okna můžete potáhnutím z horní strany vyvolat lištu, jako znáte právě na Macu, i včetně typického semaforu tlačítek na levé straně pro zavření, full screen nebo minimalizaci. Navíc dvojitým klikem na tahleta tlačítka, na ten modul těch 3 tlačítek, potom vyvoláte klasické kontextové menu pro dokování oken, tak jak jste byli zvyklí z minulých generací. Nad ona 4 okna potom ještě můžete vyvolat pop-upem další, takže si můžete v klidu udělat na ploše i tak trošičku chaos. A nebo prostě jenom z pravého spodního rohu u každé aplikace potáhnete a krásně zmenšíte na velikost, kterou potřebujete. Fajn rozhodně je, že si iPad OS pamatuje i pozice jednotlivých aplikací poté, co si třeba některou dáte na chviličku do full screenu a potom ji zase zpátky zmenšíte do okna. Přepracovala se aplikace Files, kde soubory lze projíždět nejen jako ikony, ale seznam a složky lze vytahovat potom i dolů na dock. Nově přibyla pro iPad OS aplikace Preview pro editaci obrázků, rychlé skeče nebo editaci PDF souborů, třeba typicky pro využití z Apple Pencil pro rychlé podpisy dokumentů. Při nahrávání zvuků si potom konečně můžete i zvolit zdroj, jako je mikrofon připojený přes Bluetooth. Ano, tohle nativně nešlo. A vždycky byla to potřeba na to podpora nějaké externí aplikace. Teď už to jde nativně ze systému. Vlastně možná jediná škoda, že nový iPad OS stále nepodporuje nativně 10-bitové video 4.2.2, takže pro mne na střih pořád zůstává v pohotovosti MacBook a nebo PCčko. U hodinek je pochopitelně designová linka Liquid Glass propsaná také. A nejzajímavější na celém systému je asi nové gesto, kdy při příchozí notifikaci, která vás nezajímá, prostě jen uděláte takhle rukou a ona zase zmizí. Stejně tak můžete gesto použít pro odmítnutí hovoru anebo zprávy. Vaším novým motivátorem nebo týpkem, co vás bude honit k lepším výkonům, je potom Workout Buddy. Ten vás pozbuzuje, dodává pozitivní motivaci v průběhu cvičení. Činku vám asi nepomůže zvednout, ale znáte to. Je to prostě vždycky jenom v hlavě. Když si myslíte, že nemůžete, tak pořád ještě můžete. U tvOS naopak Liquid Glass asi ani moc nepoznáte a taky čas jít na macOS tahou. Ano, zase si můžete přepnout všechno do nového designu, ale jak jsem řekl, jednotná barva aplikací není můj šálek kávy. Fajn je propojení s iPhonem v rámci aktivit, které se skrývají v dynamickém ostrůvku. I tady vidíte průběh letu, odpočítávání timeru při vaření, doručování třeba Woltu, jízdu k vám Boltu a tak dále, ale za mě je rozhodně největší update nový Spotlight, boli lišta pro vyhledávání. Ten doznal dost výrazného upgradeu, kdy vám systém na základě AI doporučuje obsah, který si myslí, že budete hledat, ale také přímo z lišty Spotlight můžete provádět přímo některé akce, jako rovnou už zapsat schůzku do kalendáře, poslat zprávu, e-mail nebo využít rychlé zkratky, jako třeba SM pro poslání zprávy jako send message, přidání upomínky, v angličtině add reminder jako AR a tak dále. A každopádně tohle ještě trošičku blíž prozkoumám. Nebojte se, každopádně prozkoumávání všeho, na to je dostatek času. Dneska jsme totiž teprve na začátku a za plnohodnotné systémy se představí až za 3 měsíce, takže spousta upgradeů a oprav ještě dorazí a jakmile se trošičku víc já zorientuju ve všech upgradech jednotlivých novinek, přinesu vám další video. Doufám, že jste si ten krátký a rychlej souhrn užili. Budete se těšit na další videa, který v tyhle témata budu přinášet a samozřejmě k tomu, aby vám nic takového neuteklo, tak je potřeba dát odběr kanálu a samozřejmě i like na tohle video, ať ho trošičku posunete dál směrem v algoritmu. Já vám hrozně moc díky za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.